Jedem. Když vám to mezi tím spadne, začínáte od nuly těch 15 hodů. Je dobrý ho vzít. No jasně. Je dobrý ho vzít jako. Tak to hodím takhle, ne? To je jedno, to už je to je ta vaše taktika. Je dobrý házet takhle, ale jestli se vám to dobře hází, takhle to si myslíte. Je takhle trest. Ale teď ho vidím. Já taky. To bude dlouho, jako. No, tak nebudete první, jako. To nebude stejně, my jsme se z toho stíli ztratit tu. Ty popisky, takže jsme se bude vracet. A, no, tak. Dva.